asi vás určitě potěšil to, že jste ho získali, ale teď už v neděli nás čekají Bohemians 1905. Bohemians je rokej nepříjemný, tvrdý fotbal. Jak na ně podle vás osobně? Tak já si myslím, že s tím přístupem, který slavil úspěch v Olomouci, tak myslím, že zase bude platit i na Bohemku, protože dozadu jsme to zvládli, myslím si, že bezchybně, samozřejmě doma musíme hrát daleko líp dopředu a nějaký ty gólové šance proměnit, ale říkám, prvořadé je se vyrovnat nebo převýšit je hlavně v té bojovnosti, v nasazení a v tom celkovém přístupu k tomu utkání. Budeme pochopitelně držet palce, ale zajímá nás vlastně váš, řeknu, osobní zdravotní stav, jak se cítíte vlastně po tom dlouhém zranění, teď de facto v Dynamu už trénujete naplno, ale cítíte tam nějaké herní manko, nebo teď jste si sám vlastně přidával po tréninku, takže jak jste na tom? No tak já to dělám už takhle x let a co jsem sem přišel, tak je pravda, že ta forma nebyla ideální, ale přisuzuju to hlavně tomu, že jsem vlastně dlouho nehrál zápas, pak jsem hrál celý zápasy, takže se to podepsalo na ty moji únavě celkový toho organismu, ale teď je to v pohodě, jako měl jsem malinko obavy z toho Olomouce, ale myslím si, že jsem to zvládl dobře. Teď je o to jenom na to navázat a jenom se zase zlepšovat a pomoct tomu ústvu je trošku malinko dopředu do toho zapojení, do té útoční fáze, ale říkám, prvořada moje práce je hlavně defenziva a to si myslím v Olomouci splnilo. No a teď z osobního hlediska, už jste Budějovičák, už bydlíte tady u nás. Tak určitě, tak já jsem vlastně z toho minulého angažma jsem věděl, jak to tady funguje, jak to je, jak je to daleko z Prahy a tak dále. Takže já tady bydlím, jako do Prahy jezdím jenom, když máme volno, protože ta cesta je opravdu nešílená, ale to se nedá, aby to bylo na dennodenní dojíždění, takže já tady bydlím a věděl jsem, že když sem půjdu, že tady budu bydlet a hlavně i to o to, aby člověk mohl trénovat sám a nebyl zbytečně utahaný z té cesty, tak je to o to lepší.